Pan Ferguson právě přinesl velkou žlutou obálku. Konečně dopis od Sheeny. Vyměnil jsem ji za poslední číslo Luk a lesů, jež se zase nedopatřením dostal k nám. Pan Ferguson řekl, že si ho přečte a pak doručí na správnou adresu. Pokud už je náš listonoč tak nemožnej, nemohl by aspoň jednou omylem doručit Playboye nebo Penthouse? Tlustá těžká obálka neobsahovala mnohostránkový milostný výlev na téma vášnivý touhy, ale několik brožurek o péči o psa a krátký, málem úřední vzkaz, jak trpí odloučením od našeho psa zrovna během jeho formativních štěněčích let. Chce, abych mu vedl podrobný deník, kam bych zapisoval jeho zkušenosti, růst a vývoj osobnosti. Tak to bych raději ukouzla vyživým slimákům. Taky po mně chce, abych koupil foťák a nasekal spoustu fotek, jak si náš drahoušek Albert hraje. Místo toho zvažuju, že jí pošlu pár fotek o tom, jak si náš drahoušek Nicky hraje sám se sebou. Sheeny také oznamuje, že případ stihodného pana Knudlsdroppera rozdělil kempovej sbor na dvě navzájem bojující frakce. Jedna strana, kterou vede paní Clark-Kelsonová, považuje pastora za nenapravitelného hříšníka a volá po okamžité exkomunikaci. Druhá strana uznává, že pastor zhřešil, ale hodnotí jeho čin jako posun správným směrem. Chtějí, aby zůstal jejich duchovním vůdcem, ale pouze pod podmínkou, že se co nejdříve ožení. Několik starších dosud neprovdaných dam se přihlásilo jako dobrovolnice k tomuto namahavému úkolu. Nejsou schopny se dohodnout a zášť je den ode dne palčivější. Frakce již začínají uplatňovat územní nároky, některé přívěsy byly dokonce strženy a přemístěny jinam. A co je ještě horší, Sheeny rodiče jsou taktéž rozděleni. Matka podporuje křídlo paní Clark-Kelsonové, kdežto otec straní umírněnějším. Život zde je plný zmatků, poznamenává Sheeny. Je to velice stimulující. Svůj suchopárnej milostnej dopis končí vlažným líbám tě a Alberta vaše Sheeny. Potud ta spalující vášeň. A přitom ani jedinej intelektuálně stimulující literární odkaz. Momentíček. Právě jsem zatřepal obálkou a vypadla z ní malá fotografie neuvěřitelně nádherné mladé ženy. Kulatým písmem je na ní přímo připsáno věnování. Mému nejdražšímu Nickovi s láskou Sheeny. Mé srdce opět přetéká. 18:00. Máma je zoufalá, Jerry měl zatelefonovat z Dallasu, ale telefon nezvoní a nezvoní. Tipuju to na to, že se celá třepe, jak by mu to napálila. Zatím chodím po špičkách, neboť jsem široko daleko jedinou živou bytostí, přes kterou by se mámina stravující frustrace dala ventilovat. Zajímalo by mě, jak to v takových případech dělají bezdětní lidi. 20:30. Levák napsal vzkaz a zbalil se. Operace Sourozenecká pomsta začne zítra za svítání. Mimochodem říká, že Sheeny je fantastická kočka s výborným psím vkusem. Obávám se, že jeho nadšení můžu sdílet jen z poloviny.